Dobrý večer, já vás vítám na dalším zahájení sezóny seminářů nebo školního roku seminářů, akademického roku. Tentokrát se budeme věnovat papíru. Já sám jsem si, nebo jsem byl jeden z lidí, kteří si ten seminář na téma papír přáli, protože sice často jsem zván na nejrůznější besedy o papíru, ale já jsem chtěl, aby to nebyla prezentace jednoho výrobce, ale aby to byla spíše odbornější debata a aby byli zastoupeni různí lidé, kteří s papírem pracují z různých společností, abychom se dozvěděli, abychom získali takový ucelenější pohled na problematiku, která souvisí s papírem, protože papír je stále jedno z nejdůležitějších médií pro nás grafické designery. Z papíru stále čteme, papír stále potiskujeme a byť se elektronická média snaží vstoupit do toho prostoru, se kterým pracují grafičtí designéři, tak papír je stále ještě, řekl bych, zásadní médiem pro nás grafické designéry. A druhá věc, proč jsem ten seminář uspořádal, je, že prostě o tom papíru pořád ještě nevím tolik, kolik bych chtěl a přestože se v oboru pohybuju hodně dlouho, tak mě občas překvapí chyba, kterou udělám, že objednám nevhodný papír, nebo že se dozvím, že papír, který jsem si objednal na nějakou danou zakázku, není možné získat včas, že to potrvá dlouho, nebo mě překvapí, že se nedá potisknout digitálem. Proto jsem pozval několik hostů, abecedně začnu Zuzanou Bětíkovou z firmy Europapír, kterou znám dlouho a vím, že ví o papíru hodně. Pozval jsem pana Dandu z firmy S-Paper, který dodává, pokud jste někdy zažili jeho návštěvu ve vašem grafickém studiu, velice originální a neobvyklé typy papíru a dalších potiskovatelných materiálů. Pozval jsem Adelu Jirku, která zastupuje firmu Arctic Paper, nebo papíry Arctic Paper, je to tak? A jako speciálního hosta máme Aleše Veselého z firmy TA Print, který tady může zprostředkovat ten kontakt s tou praxí, který může, nebo doufám, že popíše své zkušenosti s určitými typy papíru a prozradí nám, proč některé papíry třeba nelze potisknout digitálem, nebo které papíry způsobují v tiskárnách problémy a podobně. My jsme, děkuju Zuzaně, že připravila vynikající takovou strukturu otázek, témat ohledně papíru, kterou já se budu řídit, protože sám bych to jako laik vytvářel strašně dlouho. A rozdělili jsme to na 5 sekcí. Po každé té sekci bude následovat prostor pro otázky, po případě můžete otázky položit až na závěr. Poslední věc je tady obrovská hromada vzorků, každá ze zastoupených společností tady má vzorky, to znamená na tady těch dvou stolech si můžete po skončení akce vzít, co budete chtít. A S-Paper vzorníky nebo ukázky se rozdávaly při vstupu, kdo přišel dřív, než měl tu šanci si vzít, tak tam ještě u stolku jsou další kousky, takže máte šanci si je vzít. Tak já myslím, že už jsem mluvil dlouho, takže tentokrát se pustíme do té moderované debaty. Tentokrát to bude trošku jinak než obvykle, nebudou to přednášky, bude to debata moderovaná, já se budu ptát a vy se budete ptát, budete-li chtít, takže kdykoliv budete chtít, zvedněte ruku a položte otázku. Jenom prosím, z důvodu toho, aby to bylo slyšet na záznamu, prosím počkejte na mikrofon a ptejte se, až vám donesu mikrofon. První otázka teda asi na Zuzanu, když si ty témata vymyslela. Výroba papíru. Mohla bys stručně popsat, jak se vlastně dnes papír vyrábí, z čeho se vyrábí a jak ten proces funguje? A pakliže budete mít vy pocit, že chcete k tomu něco říct dalšího, tak samozřejmě Zuzanu doplňte, nebo jestli chcete rovnou se pustit do toho vy, tak se do toho puste i vy. Jenom zkusím, jestli to funguje. Já bych poprosila, budeme pouštět video, jak probíhá výroba papíru. Já si myslím, že druhy buničiny a takové ty technické věci probereme na závěr toho videa. Je to video, které nám pro tuto akci zprostředkoval náš dodavatel iGesund. Pardon. Tímto velmi děkuji a slyšíme už zvukovou část. Tak. Já do toho s dovolením nebudu vstupovat a já to pak shrnu na závěr, abych jako nerušila tu animaci.
Welcome to Sweden, to Iggesund, and to one of the world's most modern pulp and board mills. This is where the quality-leading Invercote board range is manufactured. The wood is transported to the pulp mill by road or waterway. The timber required to meet a year's production needs is equivalent to a 340 km long, 2 m high and 4 m wide stack of timber. The logs are stripped of their bark in the barking drum. The bark itself is then used to fuel the entire process. The barked logs are cut into chips and then stored in chip piles. The chips are sorted to prevent variations in size that might adversely affect the quality of the pulp. The wood chips are then conveyed to a digester, where they're cooked for a minimum of 6 hours in white liquor. The process releases the binding agent in the wood, lignin, which transforms the white liquor into energy-rich black liquor, which is then used as an energy source in a separate process. The cellulose fibers are now free of lignin and ready to be washed and bleached in a multiple-stage process. It's crucial that the fibers are supremely clean to meet the neutral smell and taste standard that is one of Invercote's core values. After bleaching and washing, the pulp is clean and white to the highest standards and is thus ready to be pumped to the board mill and the Invercote production line. The making of Invercote calls for a blend of long softwood fibers from spruce and pine and the shorter hardwood fibers from birch. Varying the mix of fibers in the different layers enables our engineers to attain the characteristics of the finished board as desired from case to case. The long fibers impart strength and elasticity to the carton, while the short ones help to give the outer layer the even surface, which forms the basis of Invercote's excellent print characteristics. At the stock preparation stage, the pulp is processed so that it assumes the correct consistency and characteristics before it's pumped over to the board machine. This is the forming stage, where the separate layers of fibers are shaped on a forming mesh, a fine plastic mesh from which the water drains or is pulled away by suction. The layers are, one at a time, merged together in order to form a multi-layered construction, which is the basis for the board's stiffness and other characteristics. In the press section, the board is put through press nips that squeeze more of the water out. In the drying section, the board web is dried further as it passes through a series of hot rollers. At the surface sizing stage, starch is applied to bind the fibers and prepare the board for the all-important coating process, which will provide it with a finish that is second to none as a printing surface. After surface sizing, the board is smooth calendared to further even out its surface. The final coating stage sees one, two or more coating layers applied, depending on what kind of Invercote product the board in question is designated for. The coating formulas are crucial for the board's printing characteristics and are a well-kept secret. After coating, the board is glazed and then rolled into massive reels that can weigh up to 40 tons. And it is from this point that Invercote starts its journey out into the market, to discerning customers in more than 100 countries. Díky. Já myslím, že to bylo poměrně srozumitelné i pro neanglicky hovořící. Já bych to jenom shrnula.
je důležité jenom si ještě k tomu říct, že my se bavíme o papíře. V základě my máme ještě dělení papír, karton, lepenka. Tohle video bylo vstažené k lepence, vzhledem k tomu, že má víc vrstev. To tam bylo vidět ve chvíli, kdy vlastně ten stroj, ten výsledný produkt lepil ze tří vrstev. Ale jinak základ je vždycky stejný. Potřebujeme strom, který se rozdrtí na drobné kousky. Ty se buď to vařením, anebo řekněme dalším drcením rozvlákní. A podle druhu použitého stromu vznikají různé typy vláken. Vždycky je to kombinace obojího, že potřebujeme pevnost a pružnost toho materiálu, takže nikdy nemůžeme tvrdit, že ten materiál nebo ten papír, lepenka je z jednoho druhu stromu. Tak to tam bylo vidět v tom videu na začátku, potom tam bylo právě to, že oni používají jehličnany a listnáče, že z toho tvoří právě ty jednotlivé vrstvy. Pak se tam hovořilo o tom, že právě to, že je ta lepenka ze tří vrstev, tak je vhodná pro obalový design. To je rozdíl oproti papíru, který má jednu vrstvu. Papír je do gramáže 150, obecně kartony jsou 150 až 600 gramů, lepenky jsou nad 600 gramů. Jsou tam výjimky, řekněme, že lepenka můžeme obecně i říct, když je ten materiál spojený z více vrstev, takže v tomhle případě, i když ty gramáže jsou nižší, tak můžeme hovořit o lepence. To, proč je vhodný tenhle ten materiál konkrétní, který jsme viděli na tom videu pro obalový design, je z toho důvodu, že on jak má vrstvy, tak když jej potiskneme a potom dál zpracováváme, ohýbáme, tak ten potisk v tom ohybu nepraská, protože ty vrstvy se od sebe odloučí. To si myslím, že je jakoby důležité trochu předběhnout technologii nebo věci kolem dalších technických informací k papíru, protože to proběhlo tady v tom videu. Jinak já nevím, jestli je důležité zmiňovat jako druhy buničiny a takové jako detaily. Možná až na dotaz případný z publika, se uvidíme, nebo na konci. Bylo tam zmíněné to, že se odstraňuje lignin, to je, tam můžeme se bavit o tom, co způsobuje stárnutí papíru. V podstatě je to jedna složka, kterou to dřevo přirozeně obsahuje. A když to řeknu velmi laicky, tak tím vařením se odloučí, tím, že se dál spaluje tohleto plus ta kůra, která se tam ze začátku z toho kmene slupovala, tak ty moderní papírny jsou energeticky velmi soběstačné. Takže takové to jako, že šetříme papír, protože chráníme lesy, tak za prvé energie další ta papírna víceméně nepotřebuje a dřevo velmi často dneska, má to už své certifikáty, je sázené s účelem, že bude zpracováno na papír, takže ty dřevy, ty lesy jsou obnovitelné zdroje, takže za mě určitě bude větší radost, když si z tohohle odnesete, že čím víc papíru spotřebujete, tím lépe. A pak tam bylo něco o plnivech. Vy se možná někdy setkáte s tím, že papír je kyselý nebo má mít nějaké další vlastnosti co do pH. Je to zase kvůli archivaci. Jedním z plniv může být kaolín nebo je z velké části a ten způsobuje kyselost papíru, takže vlastně zase vyvážením nějak těch složek plniv ovlivňujeme pH papíru. Je to důležité pro archivační účely a nebo pro technické papíry, v kterých má být probalené něco, co může reagovat, i když jakoby rozdíly toho pH nejsou až tak masivní.
Ještě by bylo dobré se zmínit o vodě. Papír má mezi 3-7% vody, když ho máte standardně uskladněný před tiskem. A ve chvíli, kdy vlastně vstupuje do toho výrobního procesu, kdy se nalévá na ten papírenský stroj, tak má 99% vody. Takže celé to soukolí obrovské je hlavně kvůli tomu, aby se z papíru dostala voda. Největší část papírenského stroje je vlastně sušicí proces, takže to tam bylo taková ta nekonečná řada koleček, které graficky vypadají dokonale samozřejmě, a pak to pokračovalo dál, kdy tam byl proces ještě natírání papíru, což není nezbytné, tam Adela bude určitě mluvit o nenatíraných papírech. Ten proces může lehce lišit, ale tohle to byl vlastně ten základ, jak ten papír vzniká, a je to důležité pro uvědomění si, že papír má nějakou dráhu, protože nějak prochází tím papírenským strojem. A to je naprosto nezbytné pro to další zpracování potom. Já ti děkuju. Nahrála jsi mi jednou otázkou, řada klientů se mě ptá a zjistil jsem, že nejsem sám. Mezi grafiky, kdo tyto otázky dostává od klientů, a to je právě poptávka po tom ekologicky šetrném papíru, respektive papíru s certifikátem, že byl ekologicky správně nebo že vyhovuje nějakým standardům. Chcete se k tomu někdo vyjádřit, jak takové papíry, jestli ty papíry máte k dispozici a co to obnáší pro klienta? Možná Adela bych se k tomu mohla, ale počkej na mikrofon, prosím. Ještě mám něco mačkat nebo už ne? Ne, teď ne, už nemusím. Dobře. No, tak tam je důležité uvědomit si, že v dnešní době právě v rámci té výroby toho papíru se dá jednat ekologicky, což ne všechny papírny dodržují, ale snaží se to, různě jsou evropské komise i celosvětové, já nevím, jestli jste někdy slyšeli, EMAS je takové ocenění, které třeba každý rok v průběhu toho roku sleduje různé ty instituce a potom se vydává nějaké ocenění, jako by třeba ekologický Oscar nebo něco takového. A z Arctic Paper bych mohla říct, že například takové to, co někde můžete vidět na těch papírech nebo na různých výrobcích, to BEFC a FSC, certifikáty, tak ty se vlastně vztahují k tomu lesnímu hospodářství, že se vlastně správně zachází s těmi lesy, že se vysazují ty nové stromy, nejezdí se tam, pardon, houcha, nejezdí se tam jakoby s tou obrovskou technikou, aby tam ještě i do těch lesů jakoby narušovali nějaký tam ekosystém, který tam může probíhat. Zároveň je důležité potom i řešit i to vodní hospodářství, že třeba pokud ty papírny recyklují i tu vodu, tak to je ještě další krok k tomu, jak se chovat šetrně k naší zemi. Třeba Arctic Paper, ten tam má takovou perličku. Já jsem tam ještě osobně nebyla v tom Munkedalsu v té papírně, ale traduje se, že tam mají přímo pípu v té papírně, kde si můžete jako načepovat do hrnečku tu vodu, která už prošla tím procesem, a můžete to sami na sobě otestovat, že je pitná. Tím se, to je taková švédská jakoby taková specifičnost, oni si na tady tom strašně zakládají, na takovém tom jako osobitém přístupu k té přírodě. A dokážeš potom říct, kolik procent papíru z nabídky, kterou zastupuješ, je s certifikátem? No, všechny jsou dostupné s certifikáty, všechny z té nabídky Arctic Paperu. A dále ještě potom taky, zároveň ta papírna neprodukuje emise, že tam mají nějak speciálně to upravené, takže i třeba, když si tam potom nějaký, třeba když tam přijedou s kamionem Češi si pro papír, takže tam třeba se pouštěli si tam filmy, že třeba byli tam dřív, než se otevírala papírna, tak se tam zatím pouštěli filmy v tom kamioně a tourovali to tam, takže hned dostali potom nějaký zákaz od těch Švédů, aby jim tam netourovali před branou, že jim to kazí ten ekologický tam obrázek. Takže oni si tam fakt dávají jakoby záležet tady v tom ekologickém ohledu. Já se omlouvám, já mám teď takové jakoby před tabulí takový trošku zatmění, takže asi melu úplně mimo, tak já se pak třeba k tomu ještě dovyjádřím v průběhu. Dobrý večer. Já mám trošku problém s tou otázkou ekologie jako takový.
Tady stále více mluví o certifikátech jako FSC, ale to, že všichni chceme, aby ty lesy tady byly, je samozřejmé. Na druhé straně, když si vezmete, že papírna jako je třeba Mondy v Ružomberku, tak vy konkrétní papír, který dostanete do ruky, v podstatě není vyrobený z toho stromu, který, místo kterého zasadili další. Tam se jedná určitý kvóty papíru, takže celý ten proces, aby vy jako konečný třeba dodavatel jste mohli říct, že ten výrobek je certifikovaný FSC, tak papírna nebo výroba buničiny musí mít certifikát FSC. Papírna, dodavatel, to znamená ve chvíli, kdy chcete, aby Europapír vám dodal papír z FSC, oni musí mít certifikát FSC. Přestože ten papír je skladovaný vedle toho samého papíru, který ten certifikát nemá. To znamená, všechny další subjekty, které jsou v té řadě, tak v podstatě jenom zaplatí nějakou částku, kterou někdo někde vymyslel, a s vlastní ekologií to v podstatě nemá moc společného. To je, podobně je to u recyklovaných papírů. Můžeme ze sběrového papíru nechat vyrobit téměř dokonalej papír pro grafické účely, ale náklady na energii a na to vyčištění budou takový, že ten papír v podstatě není ekologický, protože jste spotřebovali výrazně víc ekologie. My třeba navíc máme americký papíry, který mají napsáno, že 25% zanášky bylo našli někde na dvoře, 25% v kanceláři, 10% byl výmět u papírenského stroje, zbytek bylo z lesů, který mají certifikát FSC, byly vyrobený za pomocí větrný a sluneční energie a vypadají velice podobně jako papíry, které ty certifikáty nemají, akorát jsou 4x dražší. Takže to je otázka na vás, abyste posoudili, co je to správné. No, se to byrokraticky dost prodraží, no, ty certifikáty pro každou tu firmu, která se snaží usilovat o tu ekologii, tak pokud to chce mít certifikováno, tak pak tam probíhá neskutečné množství těch byrokratických procesů a kontrol a diplomacie a všeho možného, takže to je pak se to samozřejmě promítá do té ceny, no, že pak ta konkurenceschopnost těch papírů, pak si musí člověk rozhodnout, jestli chce jakoby investovat do toho, aby si koupil ekologicky šetrně připravený papír, anebo jestli prostě ten rozpočet mají tak brutálně limitovaný, že prostě si to nemůžou dovolit. No, pak se to jakoby, ty rozdíly tam jsou. Pak. Děkuju. Chcete k tomu říct ještě něco? Jenom, vlastně klasický recykl je vždycky v tom výrobním procesu to, co jsme viděli, plus se tam přidá sběrový papír nejčastěji, takže se ten výsledek musí bělit, řekněme, v procesu toho vaření. A to bělení samo o sobě teďka už není tak ekologicky nešetrné, ale je to další výrobní proces, takže další nějaká energie a bělí se kyslíkem, dřív to bylo chlorem. Chlor je, řekněme, na ústupu, ne-li úplně upozaděn, právě jako kvůli ekologickým aspektům. A ten recykl můžeme vnímat z pohledu vás jako designérů dvojího typu. Buď to na něm vidět je, nebo není. Když to na něm vidět není, tak je bělený. A když to na něm vidět je, tak buď to ten podíl toho recyklu tam nebyl až tak vysoký, anebo tam není dobělení, takže vás to limituje v tom, jaké tiskové metody použít, jak ho dál zpracovávat. Vždycky recyklovaný papír znamená, že má kratší vlákna, takže řekněme, nemůžete v rámci packagingu vymyslet úplnou divočinu se spoustou skladů, protože by to nemělo takovou životnost.
Zároveň my teďka budeme mít papír na obálce fontu, který je recyklovaný a není bělený, takže tam to znamenalo použít přímé barvy, nebo ho máme potiskovaný sítotiskem. To je přesně to, že vás to už nějakým způsobem směřuje, možná řekněme limituje, ale je to o tom, co si slibujete od výsledného produktu. Jestli chcete upřednostnit to, že pracujete s recyklem a vypíchnout ten materiál, což samozřejmě já z pohledu papíráka mám nejradši, a nebo jestli je to požadavek zákazníka a chce mít ekologickou brožuru. Že chce mít jenom vnitřní listy na papíře, který byl dobělený, je to v podstatě jedno. A bude to tisknout tiskárna, jak říkal pan Danda, která proběhla tou byrokratickou mašinérií, která má nějaké certifikace, že může zpracovávat FSC papíry nebo PEFC, což jsou certifikáty, které se vztahují k lesnímu hospodářství. Je to zase nějaká investice pro toho vašeho klienta. Díky. Než dám slovo divákům, Aleši, vaše tiskárna má certifikát, nebo to pro vás nebylo podstatný tohle ekologické hledisko nebo marketingové hledisko, ať tomu budeme říkat jakkoliv? Vaše tiskárna nemá. A nemá ho z toho důvodu, že přesně to jenom byrokracie. Přišlo nám to stejně jako ISO třeba. Že můžu být v zadání nějakého výběrového řízení, že je nutný mít to tištění na materiálech FSC, ale ve své podstatě to nic zvláštního neznamená. I když se chováme ekologicky, že můžeme používat ekologické barvy, všichni tu chemii, která prochází tím strojem, ta může být ekologická, tak nakonec jenom díky tomu, že jsme nevyplnili ten dotazník, nezaplatili tu potřebnou částku, tak vlastně nesplňujeme. Já vás ještě poprosím, abyste mluvili blíž ústy k mikrofonu a nešíkovali tolik mikrofonem, ono to pak je špatně slyšet. Chcete se někdo zeptat k této části výrobě papíru? Já už ji asi přeskočím, protože si myslím, že pro grafický designér to je důležitější témata. Má k tomu někdo poznámku, dotaz? Já jsem si to myslel. Dobrý večer. Dotaz opravdu laický. Co znamená adjektivum bezdřeví u bezdřeví offset? A jsme u té buničiny. tam byl vidět proces v podstatě výroby bezdřevého papíru. Bezdřeví znamená to, že ta buničina se řekněme vaří s chemikáliemi, je odstraněný lignin, který způsobuje stárnutí papíru. Dřevitá buničina vzniká mechanickým rozmělněním toho dřeva. Ten lignin je stále přítomen a je to ten papír, který vám zažloutne, jsou to typicky noviny, jsou to paperbacky a obojí má svoje pro a proti. Dřevitý papír obecně má lepší opacitu. Pardon, jsme jako asi tematicky přelítli. Můžeme přeskakovat. Opacita je vlastně průhlednost papíru, takže dřevitý papír má při nízké gramáži, řekněme, lepší opacitu ve smyslu, že není vidět to, co je natištěné na druhé straně. Bezdřevý papír vám může prosvítat mnohem více, při stejné gramáži. Je to trochu problém toho, nebo ne problém, je to o tom třeba, když máte publikaci na Munkenech typicky, tak máme designovou a knižní řadu a je to o tom, že se tam míchá buničina, dřevitá, bez dřeva a je to o dosažení právě poměru těch vlastností, které od toho očekáváme. Takže pro vydavatele podle toho, co má být vidět krsten papír, a nebo i jaký chcete haptický jakoby z toho dojem, protože dřevité papíry působí určitě tak, že jsou hrubší na omak. A v případě těch úplně základních, tak my je máme spojené s tím, že působí i laciněji.
ale na tu průhlednost nebo opacitu jsou mnohem příjemnější. Díky. Mě napadla jenom ještě jedna praktická poznámka k těm bezdřevým a dřevitým. Ty bezdřevé se pohybují trošku dráž než ty dřevité samozřejmě. A právě proto se i hodně nakladatelství, třeba když vydávají nějakou publikaci, tak se docela jako rozhodují, jestli třeba investovat do stálosti toho produktu, protože třeba pokud se vydává nějaká věc, já nevím, třeba artmapa, která má mít životnost třeba měsíc, tak tam může v pohodě být dřevitý papír a nikomu to pak nevadí, že to za pár dní zežloutne. Zatímco pokud třeba vydavatel vynaloží velké náklady do vydání nějaké výpravné publikace pěkné a teď ještě složené má podmínky tím, že u těch knihkupců třeba to může mít jenom, já nevím, půl roku do komise a knihkupci jim to potom vrátí. Takže pokud neinvestuje do toho bezdřevého papíru, který jim nezežloutne, tak je možné, že jim prostě po půl roce se jim vrátí kniha, která už zestárla a pak je mnohem horší se jí nějak ještě dodatečně zbavit, protože už je na ní vidět ten čas. Zatímco potom, pokud investuje do toho bezdřevého papíru, ta kniha zůstane, bude, jak jsou ty certifikáty age resistant, že potom může vydržet věky a může to pak prodávat ještě jakoby dlouhodobě, ale pořád si bude držet tu svoji jakoby kvalitu. No. Dá se ten parametr žloutnutí, řekněme laicky, někde vyčíst z popisu toho papíru? Je tam někde ta informace v nabídkovém listě nebo jak máte v jednotlivých katalozích informace o nabídce gramáží a dalších technických parametrech? Jestli tam najdu i toto nějaké formě? No, my máme jakoby v každém vzorníku na té úvodní jakoby v předsádce, tak tam jsou všechny ty parametry a vlastnosti jako opacita, volumen, gramáž, tak jsou tam uvedeny a je tam právě i uvedeno, jestli je to dřevitý nebo bezdřevý papír. Takže jediná tato člověk informace, může... ale nějaký mix, když je to mix obou těch typů papíru, tak tam není napsáno barevná stálost 3 roky nebo 5 let nebo 10 let. To je asi dost individuální, no, podle toho, jak se to skladuje. Ještě jsem na to nenarazila, je možné, že můžu se vám zkusit, jako kdyby to někoho zajímalo, tak se můžu ve Švédsku poptat Connyho Olsna, který je náš specialista na takovéto technické otázky, takže v případě, že něco nebudu vědět, tak to můžu vyšpionit. Díky. Na druhé straně vás jako grafiky asi bude zajímat bezdřevej papír, protože primární učení těch dřevitých papír, ať už jsou to středně jemný papíry nebo vyloženě dřevitý papíry, tak to je v podstatě novinový papír, anebo papíry, které jsou určené na časopisy tištění na rotačkách. To znamená papíry, které se dřív nazývaly SC, LVC, MFC, takže grafik jako takovej se v podstatě s dřevitým papírem příliš nesetká. Nemá v podstatě ani důvod, protože sice rozdíl ceny tam nějaký je, ale není to tak zásadní, jako je u toho rotačního papíru na časopisy. Na druhou stranu, nevím jak, nebo mám pocit, že v téhle zemi tolik ne, ale na západ od našich hranic v uvozovkách frčí takové ty papíry, co připomínají spíš noviny nebo hodně hrubé papíry na hranici recyklovaného a nerecyklovaného papíru, ty, které prostě mají nějaký ten haptický efekt a tisknou se tím i poměrně luxusní časopisy nebo katalogy, kde vyloženě vidíte i ty vlákna. Takže možná ten zájem o tento typ papíru poroste i u nás. Ale to v mnoha případech nemá nic společného s tou zanáškou. Munken má nádherný papíry, který vyvolávají pocit, já nevím, přírodního papíru, tisky na nich svým způsobem exkluzivní, ale nemá to s obsahem dřevoviny v mnoha případech moc společného. A to, že je tady poptávka po recyklovaných papírech, tak ta je daná tím, že v podstatě málo kdo ví, co to vlastně recyklovaný papír je. Jako představa to, že děti ve škole seberou 50 tun papíru a vyrobí se z toho 50 tun papíru, který vy byste mohli použít pro nějakou publikaci, která by vyvolávala dojem, že šetříme dříví, tak to se vám nepovede. No. Chápu váš postoj. Přešli jsme tím předchozím dotazem z publika volně k technickým parametrům. Mě zajímá problematika formátů.
jako laik jsem si všiml, že velká část papíru je dodávaná v tom formátu, kterému říkáme B1, i když to není úplně přesně B1, je to 1000 na 700 mm, ale jsou taky jiné rozměry. Můžete nějak popsat tu škálu rozměrů a proč se dodávají papíry v těchto různých rozměrech? Jaké jsou k tomu důvody dodávat větší nebo menší rozměry? Je to podle tiskových strojů. Určitě formát se dodává tak, aby byl co nejmenší odpad. Takže. V tom případě jinak udělám vlastně laicky to pojmu. Když si vyberu typ papíru, vy jste ho schopný dodat ve více různých formátech, aby bylo co nejmenší odpad, nebo trváte, možná je to dotaz nejvíc na S-paper, protože vy dodáváte takový ty speciality, ze kterých se třeba vysekávají desky, kde je hodně odpadu, nebo prostě musím zůstat u té 1000x700 a nemám šanci si vybrat. Tak pokud to budete chtít 2 tuny, tak vám necháme vyrobit formát, jaký chcete, což není pravděpodobný. Takže je daný formát a vy se s tím odporujete. No. Takže vy nenabízíte více formátů, to se týká těch asi nejčastěji používaných papírů? Vzhledem tomu, že třeba u té nejširší barevné škály naší, která má asi 50 barev a nevím, 10 gramáží, tak jsou tam 2 formáty. Představa, že byste chtěli ještě další 3, znamená, že jenom ta skladová zásoba v Anglii by vzrostla řekněme o 15-20 milionů. Takže navíc ty speciály se neberou v takovém objemu, aby ten odpad, já vím, že je to smutný, že se vyhazuje papír, je to drahý, ale myslím, že to není to zásadní z pohledu té publikace nebo z pohledu té tiskoviny. Díky. Já jenom ještě nevím, ten dotaz byl tak jako hodně obecný. Řekněme, že v kategorii speciálních papírů převládají B1, to, co jsi říkal, 70 na 100 a ještě převládá úzká dráha. Je to druhem papírenského stroje. To, co my jsme tam viděli, tak byl ve zkratce, řekněme, velký papírenský stroj. Speciální papíry se dost často dělají na menších strojích a z toho i vyplývá, že jsou nějaké limity, jaký formát je možné vyrobit. To se netýká offsetů, netýká se to křídy, kartonů, lepenek. Tam prostě ty možnosti jsou širší. Máme skladem jakoby větší škálu těch formátů, ale ve speciálních papírech s výjimkou Munkenu se můžeme bavit vždycky o B1. Kromě nás, kterými to bednice nemáme, máme 64,97. Dobrý vědět. Občas tady zazní slovíčka nebo termíny, které budu chtít asi trošku vysvětlit. O gramáži jsme mluvili, myslím, že ta je asi všem jasná. Kdyby tady byl někdo, kdo chce osvětlit termín gramáž, tak zvedněte ruku, ať se tímhle nezdržujeme, ale zazněla tady opacita, ta je myslím docela jasná, ale myslím, že tady už zaznělo slovo volumen, nebo ho mám napsaný, takže se k němu chci zeptat, mohli byste laikům popsat, co to vlastně volumen je a k čemu je dobrý, protože se to slovo jako se často používá a mám pocit, že ne všichni úplně správně pochopili, o co se jedná. Tak volumen má i vzoreček. Je to vlastně plošná hmotnost, což je ta gramáž na metr čtvereční, děleno tloušťkou. Volumen je vlastně nadýchanost toho papíru, že teď nevím, na jakém příkladu bych to dala, že můžete mít třeba lehoučkou knížku, která bude takhle tlustá, bude to úplně nějaká bible, a když bude na volumenězním papíru, tak to může vážit, já nevím, třeba 100 gramů, a když to bude, a můžete mít tenoučkou knížku, která nebude na volumenězním papíru, ale bude prostě mít vyšší tu gramáž a bude to pak těžší. Je to jakoby, s tím se pak dá hodně hrát, s tím volumenem. No, že když si vezmete ten nadýchaný papír, tak můžete na nějakou brožurku, třeba divadelní program, tak tím nadýchaným papírem získá takovou větší důstojnost, že to nepůsobí jako leták, ale už to působí skoro jako knížečka nějaká. Takže, a zase naopak, když potřebujete ušetřit třeba i potom na poštovném nebo na něčem, tak se dá jakoby sestupně na věci, na které byste třeba použili 80 gramáž, tak ji můžete nahradit 70 gramáží. Ta věc bude mít úplně stejnou třeba jakoby tloušťku, ale bude mnohem lehčí, že to se pak jako, to pak... Já
tomu jenom řekl, teda, že většina lidí si to plete tu gramáži, když se ptá vlastně na možnosti toho tisku, tak se mluví o gramáži, ale on to většinou je vlastně v tloušce toho papíru, což souvisí s tím volumenem, co vlastně jsme schopni jako potisknout, a tam se pak uvádí v mikrometrech, takže vždycky je dobrý vědět ten vlastně údaj o těch mikrometrech, protože není to samý potiskovat 400 gramů křídu a 300 gramů třeba speciální grafický papír, protože ten 300 gramů právě díky tomu volumenu může mít mnohem větší vlastně tloušku, která tím strojem už neprojde. Takže ten údaj o gramáži, když se někdo ptá, a do kolika gramů potisknete, tak vlastně je klamnej. Takže... Ještě kdybyste si nechal mikrofon u sebe, nebo já dám ještě slovo Adele tedy. Na mikrofon, prosím, ono to pak nebude slyšet. Mě jenom napadla ještě jedna mikropoznámka, zase ještě to souvisí s tou tloušťkou toho papíru, že přesně, když si člověk spočítá, já nevím, třeba grafik dělá nějakou knížku a připravuje si, kolik má si nechat prostoru na hřbet a počítá třeba s tím, že to je 80-ková gramáž, tak musí počítat hlavně s tou tloušťkou papíru, protože máte 80-kovou gramáž voluminézního papíru a nevoluminézního papíru a každý papír je úplně jinak tlustý, no, takže by to pak to nevychází a pak jsou s tím trable, takže je dobré opravdu počítat se všemi údaji. Aleš, já mám... Ještě řeknu volumen úplně zjednodušeně, já ho přirovnávám ke kypřidlu. Prostě ten papír je nafouknutější. Aleši, mám jednu praktickou otázku. Má volumen nějaký úskalí pro mě jako pro grafika, když můj klient, nakladatel vyloženě trvá na volumenech, což je příklad některých klientů, protože mají rádi tlusté knížky. Je tam nějaké úskalí, které bych měl vědět, kterého bych se měl vyvarovat, co se potisku týče černobílého i barevného, nebo pokud zvolím správný tiskový profil, je všechno myslím, v pohodě? Obecně ty voluminézní papíry jsou hrubší, takže potřeba počítat s tím, že vlastně struktura toho papíru se třeba v plochách víc projeví. Takže nemůže být srovnatelná plocha třeba v černé barvě tak sametově hladká, jako je třeba na matný křídě, potřeba počítat s tím, že se projí vlastně profil toho papíru, jo, což je dobře vidět na některých křídách, které jsou třeba od konkurence, mě napadá, ale nebudu jmenovat, kde v podstatě mají druh jako klasická matná křída a pak mají volumen 1, 1, 1, 3, a při srovnatelných obrázcích je vidět přesně, že ta barevná stavost je si velmi podobná, ale v těch tmavých místech je počítat s tím, že to bude ta hrubost větší. A druhá otázka, na to mě přihrála Adela, ještě na tebe. Když řeším tloušťku hřbetu, je to standard, že děláte makety, nebo vy na to už máte vzorečky? Já osobně vždycky spoléhám na rozměr, který mi dodá tiskárna, co se týče šířky hřbety, ale zajímalo by mě, jak vy to děláte, jestli fakt si skládáte 80 stránek. My to děláme tak, že pokud se jedná o vazbu, která je třeba V2, tak tam si jsme schopni vlastně na základě toho daného papíru ho změřit mikrometrem a vypočítat to. Pokud se jedná o šitý vazby, tak tam se spoléháme na údaje, který má knihárna, protože to vlastně do toho vstupují ty nítě, který vlastně celkově nabývají, takže pak dostáváme přímo od knihárny, která dělá třeba vazbu V8, no V4 rozkres, který pak poskytujeme grafikům. Dobře, díky. Další termín, který tady mám, světlost, bylost, jestli se chcete k tomu někdo vyjádřit k papíru. Tak tady k tomu jakoby nic úplně technického mě zrovna nenapadá, tam je to spíš asi na tom pocitu individuálního oka, že můžou být ty papíry na té bělosti, že se říká, že třeba tak krémovou od bílé rozeznáme, ale pak jsou ještě třeba takové ty vysoce bílé, které se zdají být třeba až do modra, tak spíš takhle se to jakoby popisuje, teď mě nenapadá nic k tomu. Takže žádný technický parametr na to není. Popisuje to, se to jakoby, slovy, nebo existuje nějaká hodnota objektivní, která to měří? V těch vzornicích máme jakoby uvedenou tu bělost, akorát já nevím, jak bych to jakoby Má to normálně číselné vyjádření, ale... Ale to je subjektivní, předpokládám, že každá papírna si dělá svoje, nebo je to objektivní norma? Ne, je to měřitelný, je to měřitelná veličina. A asi úplně obecně pro vás zajímavá informace, technicky zaměření zákazníci tíhnou k modřejšímu papíru, kdy se používají optické zjasňovače, a obecně evropský trh má radši vysokou bělost. Tím se lišíme od Asie, kteří bílý papír jakoby upozadňují a mají radši ho zatónovaný třeba do červena. Když budete potřebovat bělost ve smyslu nějakého číselného vyjádření, tak si vždycky vyžádejte technický list.
Děkuji. A poslední téma... Jestli můžu k té bělosti, jak píše pan docent Kocman, tak bělost je, se vyjadřuje v procentech a je to porovnání s bělostí oxidu hořečnatého. Jehož bělost je 100%. Když jsme se tady bavili o těch odstínech té bílé, tak v podstatě nejlíp je to vidět u natíraných papírů, kde každý z těch výrobců používá trošku jiný bělidla. Takže tak, jak bylo řečeno, některý mají lehce odstín do modrá, některý lehce do růžová, některý do červená, některý do zelená. Já si myslím, že to zákazník víceméně nepozná. Já jsem se na to ptal, na tu bělost, právě proto, že se mi občas stává, že děláme dotisk vizitek. Samozřejmě ten papír, na který jsme tiskli v jedné tiskárně, obecná objednávka bílá křída, byl interpretován v jiné tiskárně jiným dodavatelem, to znamená, že ten papír je trošku jiný, jestli tudíž existuje nějaká hodnota, že bych dodal, chci papír bělosti 0,37 a obě ty papírny z různých dodavatelů, nebo oba ty dodavatele by mohly dodat stejnou hodnotu? To můžete zadat a ty tiskárně vás asi praštěj. Nehledě k tomu, že nikdo z těch dodavatelů v podstatě, když si zadáte jako parametr tohleto, tak máte smůlu. Adélo? Mě jenom teda napadlo, když se teď tak rýpeme už v těch technických detailech, tak já jsem si tady našla přesně, je to ISO norma 2470, podle které se to dá jakoby potom dohledat, ty čísla. Aleši, jak se k tomu stavíte vy v tiskárně? Se s tomu stavím tak, že my v podstatě bereme od stálých dodavatelů a nerozlišujeme vlastně bělost té křídy. Protože dost často jsme taky vázaný tím, nebo závislí na tom, jestli ten daný materiál je v té dané dráze, v té dané gramáži, v dostatečné množství u toho dodavatele. Takže neděláme třeba to, že bychom do jedné publikace míchali křídy od dvou dodavatelů, to ne, ale nevybíráme si, že by v tom byl rozdíl, si bereme od Europapíru, OSPAPu a podobně, je to stejný. Já myslím, že typická situace asi znáte všichni, že dojdou vizitky z tiskárny, klient si je porovná a zjistí, že ty balíčky jsou prostě trošičku jiné, proto jsem se na to ptal. A samozřejmě klient prská, protože má pocit, že někde nastala chyba, že za ní můžeme my. Díky. Než ukončím technické parametry, chce se někdo zeptat na nějaký další parametr, který jsme tady nezmínili, nebo nějakou otázku související s technickými parametry? To slovo je tuhost. Mně se třeba stává podobně jako Filipovi s vizitkama, takže se tiskne nějaká publikace na 300 křídu a za 2 roky se tiskne znova a 300 křída není už ta 300 křída, co byla před 2-3 lety. Já jsem přesvědčený, že pokud je to byla ta samá křída od toho samého výrobce, že ta tuhost bude stejná. Ale to, co říkal Aleš, prostě použili jinou křídu, která má jiný parametry, jinou tuhost. Neznamená to, že když se řekne 300 gramová křída, že ta křída od všech výrobců bude stejná. Vždycky doporučuji vyzkoušet. Další dotaz? Ještě možná v případě třeba vizitek, je to o rotaci té vizitky ve vztahu k vláknu papíru. To velmi ovlivňuje jakoby váš pocit z toho, jak moc je ten papír pevný nebo není. Nebo tuhý. Já přejdu k dalšímu tématu, které asi... nevím, jestli trápí, ale potýkáme se s ním velice často a souvisí s potiskováním papíru, zejména metodou digitálního tisku, kde velice často se setkávám s tím, že tiskárna mi řekne, tento papír potisknout nejde, nemáme, neumíme, nechceme, nesmíme, zkoušeli jsme, už to nikdy neuděláme a podobně. Například pauzák, já jsem potřeboval tisknout takový ten jakože pauzovací papír a byla to tragédie. Obcházel jsem několik tiskáren a v jedné případě mi to vrátili vlastně zničený archy, nebudu tu tiskárnu jmenovat, ale zničili mi prostě obrovské množství drahých archů tím, že se jim to nepodařilo potisknout. Jestli se můžeš k tomu vyjádřit, jestli je nějaká obecná formulka, který papíry nebo jaký ty papíru jde bez problému potisknout digitálem, a nebo naopak vymezit to negativně, který papíry rozhodně nejsou digitálně potisknutelný a na co mám zapomenout. To je právě ta složitost. Protože ta technologie digitální se vlastně dělí jako na třeba
konkrétně u nás na dvě části. My používáme stroj teďka nový HP Indigo, kde vlastně si jiný druh barvy, než se používá u klasických digitálních strojů, kde se používá práškový toner a dochází tam k zapékání při vysoké teplotě. Což některé papíry na to špatně reagují, vys ten pauzák, který se tam v podstatě speče a není schopný tím strojem projít a navíc tam dochází k tomu, že tam je velký elektrostatický náboj a vlastně ten papír se zadrhává a neprojde plynule tím strojem. U toho stroje, u toho Indiga, kde není ten prášek a není tak vysoká vlastně ta teplota, tak tam projde jakoby víc těch papírů, který nemusí projít. Spíš se jedná o ty papíry, které jsou, nebo materiály, které se blíží plastu, ale nedá se to takhle vydefinovat, že i u tohohle stroje dochází k tomu, že ty papíry se musí vyzkoušet z toho důvodu, že tam probíhá jakýsi chemický proces a není to daný tím, jestli ten papír má strukturu nebo nemá. Některé papíry, které jsou naprosto hladké, tak barva na nich nedrží, přestože některé velmi strukturované papíry jsou protištěné úplně perfektně. Takže vždycky jde o to, jaký je ten typ toho stroje a myslím si, že není problém vlastně u těch digitálních strojů vlastně ten udělat si tiskové zkoušky, protože se nemusí platit tiskové formy. Tam spíš je problém toho, že nabídka těch papírů speciálních vlastně je poměrně malá, nebo papíry ještě nedrží tolik na skladě. Takže pokud si někdo vybere z toho vzorníku, který jsou poměrně obsáhlý, tak většinou narazí na to, že ten papír vlastně není k dodání, což jde proti tomu smyslu toho digitálního tisku, který naopak je velmi rychlej, ale když čekáte 14 dní na ten papír, na to, abyste to vyzkoušeli, tak je to trošku složitý. Jo. Já poprosím vás tři, jestli byste se vyjádřili k tomu, jestli nebo vy jako dodavatele, jestli dodáváte papíry, které jsou certifikované nebo nějakým způsobem připravené pro digitální tisk, jestli stoupá poptávka po těchto papírech a jestli rozšiřujete sortiment těchto papírů. Takže my máme řadu papírů, které jsou, řekněme, buď to certifikované nebo vhodné pro digitální tisk. Je důležité ještě to, co zmínil Aleš, že digitální tisk má také různé dělení, že je tam buď to suchý nebo mokrý toner. Velmi to liší druhy papírů. O tom, jestli ten papír je na to vhodný nebo není, když si zákazník není jistý, poskytujeme vzorky, dělají se tiskové zkoušky. To si myslím, že je nejistější cesta, jak si ověřit ten výsledek dopředu, než nakoupíte nějaké velké množství něčeho, co nedopadne dobře. Takže obecně ano, máme vyčleněné materiály, které jsou vhodné pro digitální tisk. A roste počet poptávek v tom segmentu digitálního potisku? Já za sebe můžu říct, že ano, protože moje zaměření jsou speciální papíry, takže u mě se trošku kumulují tyhle poptávky, ale myslím si, že obecně ano, stoupá poptávka po těchto papírech, protože už se obecně ví, že existují materiály, které jsou přímo certifikované. Díky, pane Dando, jak jste na tom vy? My v té naší nabídce je spousta materiálů, které jsou certifikované nebo doporučené. A protože jsme se mockrát pro digitální tisk a mockrát jsme se setkali s tím, že přestože to bylo certifikované na nějakou konkrétní mašinu, tak to na té mašině nejelo. Takže ve chvíli, kdy někdo po nás chce papír pro digitál, tak mu vždycky říkám vyzkoušet. Co se týče toho, jestli roste poptávka po speciálních papírech pro digitální tisk, já nevím, protože, tak jak říkal Aleš, principem toho digitálu je to, že ta malá zakázka bude rychle venku. A my nejsme schopni držet všechny barvy, všechny gramáže v nějakých SRA formátech skladem, takže my máme šanci v případě, že někdo má dostatek času a chce si na ten papír, na ten vybraný papír počkat. Pak mu necháme udělat speciální povrchovou úpravu tak, aby to prošlo digitálu, ale stejně doporučujeme vyzkoušet. A než předáte slovo Adéle, pak se zeptám Jezusky, jestli
Jak funguje to zkoušení? To je zdarma, nebo za to něco zákazník zaplatí? Jak dlouho to trvá? Co od vás vlastně dostane? Arch B1 nebo A4? Jak to u vás funguje? Tak předpokládám, že budete chtít A4 nebo A3 v nějakém tom SRA formátu. Pokud ji mám v Praze, tak vám ji dám hned zadarmo. Pokud ji nemám v Praze, tak vám ji nechám poslat z Anglie. Většinou je to taky zadarmo, ale počkáte si 4-5 dnů. Děkuju. A Adelo, jak jste na tom vy s přizpůsobením se poptávce po digitálním tisku? No, Arctic Paper se taky snaží přizpůsobovat se, že všechny i ty řady, co byly dlouhá léta považovány za typicky offsetové papíry, ty Munkeny a tak, tak oni se snaží stále zdokonalovat a vylepšovat, aby se dali použít v dnešní době na ten digitální potisk, protože například zrovna v České republice jsme docela malý trh a většina takových těch krásných knížek si nemůže dovolit být v obrovském nákladu, jako třeba nějaká, já nevím, Vývek nebo něco. Většinou to jsou u takových těch krásných knížek jsou to fakt náklady už třeba 200 kusů nebo tak, a tam opravdu už se je mnohem jednodušší vydat si to digitálně, třeba na tom Indigu je to perfektní, že tím můžete tam dát i ten Munken, který působí strašně přírodně a vlastně to nerozeznáte potom, když to vyjde z Indiga, jestli je to offset nebo ne, působí to úplně skvěle ty tisky. Takže já myslím, že to docela ta poptávka potom, že se lidi na to ptají, jestli je to možné potiskovat i digitálně. Arctic Paper má na webu, ke každému tomu papíru se dá dohledat jakoby certifikace, na co všechno je to certifikováno. Buď jakoby offset, flexo, inkjet nebo i laser. A to Indigo je tam taky často zmíněné a občas tam třeba ani zmíněné není, ale už vím tady třeba zrovna z TA Printu, že i ty věci, které nemáme na tom webu certifikované, takže mám ověřeno, že to tím Indigem prošlo bez problému. Takže. A vzorníčky nebo ukázky, který můžu odníst do tiskárny ke zkouškám? Já mám možnost posílat, oni mají jakou službu Dummy Shop, takže já vám můžu objednat buď A3 nebo A4 vzorky, ty vám přijdou třeba do 4 pracovních dnů zdarma na vaši adresu. Ale pokud byste potřebovali nějaký větší formát, tak to já v tady té službě, oni tam mají jakoby takovou kancelář, takže k tomu jakoby já nemám přístup. Takže to bychom potom vyjednali třeba se Zuzkou z Europapíru, anebo že by se to, kdyby to byla nějaká velká zakázka, že by se jim to vyplatilo nechat si poslat ze Švédska fakt jenom rys třeba těch, protože tam je to potom příplatek za dopravu, takže by to muselo se s tím počítat. No. A Zuzko, vy jste na tom podobně, taky nabízíte vzorečky? K potisku zdarma, nebo? Když jsme u těch Munkenů, tak asi bych měla říct, že Adela vlastně zastupuje našeho dodavatele, takže ve chvíli, kdy se schání vyloženě nějaká SRA 3 na vyzkoušení, tak to lze od nás získat. V podstatě podle objemu, ale když se jedná o pár archů, vždycky je to služba poskytovaná zdarma. My jsme schopni si to říznout na ten formát u nás, takže vezmeme velký arch, u nás na řezačce se přizpůsobí a dodáme ho, buď to si ho klient vyzvedává u nás, nebo ho dodáme do tiskárny spolu s nějakou zakázkou právě na tu zkoušku. A teď Aleši, u vás se v tiskárně za tu zkoušku papíru zaplatí, nebo se to považuje za nějakou službu? Většinou ne, ale já bych chtěl ještě říct tomu, že to, co platilo vlastně před několika lety, že nejde potiskovat, tak už dneska neplatí, protože vlastně výrobci těch strojů se neustále zdokonalují v tom, co potiskují. Takže dneska existuje nějaká vlastně vzorníky papíru, které jsou určené pro digitální tisk, pak jsou speciálně pro to Indigo, který většinou mají jakýsi priming, což je jenom nátěr, který při finishingu tu papíru se natře a ta barva v tom potom drží. Ale i ty ostatní vlastně výrobci, dřív třeba byl problém s potiskem křídy, tak z toho důvodu, že do toho stroje vlastně se uvolnilo nějaký složky toho papíru, který vlastně ten stroj zanášel, tak byl jakoby zákaz používat jiný papír než doporučení tím dodavatelem, a dneska se ta škála rozrůstá, to, co dneska nejde, tak si myslím, že za rok už zase půjde. Takže dneska už si ty digitální stroje, i ty, které jsou laserový, jako dokážou poradit se strukturovaným papírem a protisknout to až vlastně do hloubky. Tam už je to potom jen otázka toho vizuálu, jestli to působí ještě jako digitální tisk, nebo jestli už je ta barva se dokáže tak jako absorbovat do toho papíru, že skutečně působí jako offsetem. Ale je to vývoj a furt se to mění, takže za rok to bude jinak. Díky. Já přejdu k otázce, která bude asi poslední v tomhle tématu zpracování papíru, která mě osobně trápí nejvíc, a to jsou dodací lhůty. A teďka pominíme spěch není.
Natisk je poměrně dost času. Já si vymyslím papír, který najdu ve vzorníku a dozvím se, že už se nevyrábí. To je jedna věc. Druhá věc, v tom lepším případě se dozvím, že dodání jsou 3 neděle. Jak můžete vlastně říct, proč to tak strašně dlouho trvá? Že spěch není, to je sci-fi. Ne, jsou knížky, kde víte dopředu, pracujete na knížce 30 dní a víte dopředu, jaký papír bude potřeba, to znamená, že se tolik nespěchá. I u těch zkoušek právě, že nějaký papír na testy a tak, aby jsme viděli, že výsledek bude dobrý, je to otázka času, ale jinak za nás je to tak, že máme buď to papír na skladě v Praze, dodání do tiskárny je do 2. dne, anebo je ten papír na centrále ve Vídni a odtamtaď zavážíme 2x do týdne, takže dodací lhůta na většinu materiálu je do 2. dne anebo do týdne. A z centrály z Vídně jsou nějaké limity objemové nebo hmotnostní? Nebo? Ne. My vlastně máme to, že rozbalujeme rys papíru od 170 gramáže, takže většinou vy méně papíru spotřebujete na obálky, v tom vám jsme schopni víc stříct. Je tam příplatek za rozbalení toho rysu, nebo se dá domluvit na tom, kolik je už rozbaleno a to se dá vzít jakoby z toho našeho šuplíku bez toho příplatku. Ve chvíli, kdy se už bavíme o rozbaleném rysu, máme to v Praze na skladě, tak je to ta situace dodání do 2. dne. Když některý papír má delší dodací lhůtu, tak je to z toho důvodu, že jede z výroby. My velmi často musíme na přání zákazníka, buď to je to tím, že objem je vyšší, anebo že je to speciální nebo neskladová položka, tak my musíme čekat na to, než to ta papírna vyrobí. To je jediný důvod a vždycky budete dopředu upozorněni, že ten dodací termín bude delší. Jenom ještě napadla poznámka k tomu čekání ty 3 týdny. Já myslím, že to je takový jako limit, že lepší mít takovou rezervu, protože že myslím, že to nemusí být jenom tím, že ten papír se třeba nevyrábí nebo tak, ale že si třeba můžete vybrat papír, který zrovna momentálně na tom skladě všichni už vybrali, vaši konkurenti třeba, a že to vůbec není chyba třeba toho velkého obchodu, že? Protože uvědomme si, že papír se strašně, to je hotová věda ho skladovat, to není jako konzervy, tam se musí udržovat stabilní ta vlhkost a světlo, teplota, já nevím, co všechno ještě, je to docela náročné jako na převoz, nepoškodit ten papír a tak, takže vlastně oni si nemůžou ty velkou obchody skladovat od každé kvality papíru, od každého formátu a od každé gramáže, to by zabrali půlku republiky, kdyby to tam měli takhle všechno skladovat a pak třeba se zjistí, že stejně zákazníci používají nejvíc jenom určité typy těch kvalit, proto jenom určité typy nejvíc, jako by se jim tam točí. A to, co se jim tam tak netočí, tak to mají v menším množství, takže v případě, že si zrovna třeba člověk podaří se mu zrovna neštěstím jako natrefit zrovna na ten, že se mu líbí zrovna nejvíc ten papír, který bohužel zrovna není skladem, tak to může být pak ten problém, no, že je lepší, když už, pokud máte třeba na tu zakázku čas toho 30 dní a už jste si třeba předem rozhodli, že víte, že by se vám líbil tady ten papír, tak je lepší se nejdřív zeptat, ověřit si tu situaci toho papíru, než abyste počítali s tím, že pak jako jo, tak já chci tenhle a pak až to půjde do tisku, tak si objednám. Že je lepší, když pokud ten papír chcete a my vám třeba řekneme, že zrovna tenhle papír je obtížnější, tak abyste s tím počítali, pak je potřeba mít ten limit, no, aby si člověk ušetřil nervy a stres. Já myslím, že ten časový luxus se v podstatě týká jenom knížek, zejména obrazových publikací, které vznikají delší dobu. Samozřejmě chápu, že u vizitky nebo dopisních papírů to možný není čekat. Do 30 dní vám dodám jakýkoliv papír. A jaké jsou vaše dodací lhůty toho vašich speciálních papírů? Orientačně se dá počítat okolo 10 dní nebo do 10 dní. Pokud si zase vymyslíte nějakou absolutní specialitu nebo budete chtít nějakou zvláštní úpravu, může to být 14 dnů. Pokud budete chtít to nechat vyrobit ve speciálním formátu v gramáži 371 ve formátu nějakým zvláštním s podivnou povrchovou úpravou, tak musíte počítat, že to bude třeba 8 týdnů. A minimální odběr u vás? 25 roků.
A pokud si ale chcete nechat něco vyrobit takhle divného, tak 2 tuny. Děkuju. Aleši, ty jsi se k tomu chtěl asi vyjádřit? Já jsem se chtěl jenom vyjádřit tomu, že se ví dlouho třeba dopředu, jaký to bude papír. Ale vlastně ta informace se nedostane té tiskárně, protože třeba ten nakladatel si vybírá tu tiskárnu, řekne jí to na poslední chvíli a vlastně není schopen vykomunikovat ten papír dopředu 3 týdny, aby řekl přesně, kolik potřebuje papíru a udělal tu objednávku. To znamená, že tam se spekuluje, kdo to bude tiskovat, jak to bude, kdy budou data, kdy se ho schválí a pak to dostane tiskárna s tím, že to má jakoby objednat a ty 3 týdny už se tímhletím vlastně procesem, než se všichni domluví, ztratí. Takže myslím, že to je základní kámen úrazu toho, že vlastně na začátku se nedodržují ty termíny, které jsou. Většinou, když uděláme nějaký harmonogram na katalog, tak to dojde na to, že buď nedostaneme záznam objednávku včas, anebo když už ji dostaneme, tak nikdy nedostaneme včas ty data. Jo, takže tam je to potom... Ale i tady často jsou grafici nevinně. To já chápu, ale... Prosím, počkej na mikrofon. Napadla mě ještě poznámka, že za to často můžou vlastně, jak je teď ten trend jako proti té korupci, nebo jakoby všechno si to tak hlídat, tak vlastně veškeré ty české kulturní instituce, galerie města Brna, tak oni si vlastně musí dělat tendry na ty tiskárny. Takže proto do poslední chvíle oni si dělají tendry na papír, na tiskárnu, na všechno možné, takže potom vlastně ta tiskárna to dostane úplně hořící a musí to řešit, no, že za to ty grafici opravdu nemůžou, i když občas taky ta tiskárna má problém s tím, že třeba i když papír ví, tak data dodají grafici, že včera bylo pozdě. Takže. To je ta fáze, kdy se to dostane ke mně, že to mělo být tam včera a já jsem si jistá, že mám skladem 1 paletu a ne 40. Rozumím. Chcete se k tomuto tématu teď na něco zeptat? Nebo přejdeme plynule k 4. bodu z 5? My jsme ale 4. bod víceméně probrali. Mám pocit, že tady ty témata, nebo ta témata zazněla. Já vás ještě poprosím, jestli byste mohli popsat zásadní rozdíl natíraný a nenatíraný papír a co to vlastně je tento rozdíl, jestli se k tomu chcete vyjádřit, protože to zaznělo i v tom, tuším, že v tom videu se natíral ten papír. Tak jestli byste někdo popsal, co to vlastně je to natírání? Vlastně nenatíraný papír je vlastně zahlazený jenom nějakou vrstvou škrobu, kterou vlastně nemá takovou jakoby lesklost, jako když si srovnáte, já nevím, třeba noviny a křídu, tam je to hned jasně vidět, že křída je natíraný papír, ještě třeba něčím dolakovaný nebo tak. A, takže nenatíraný papír jenom škrobem a natíraný papír je spojidel uhličitanu vápenatého a jílu. To je ten nátěr jakoby na něm. A vlastně v praxi se to pak liší tím, že na natíraný papír ten se vlastně doporučuje na takové ty obrazové věci, na fotografie a tak, tam se nemusí nějak speciálně upravovat obrázky. Vypadá to na tom skvěle, má to třeba ještě i lesk, to může mít nebo tak. Zatímco na nenatíraný papír je potřeba počítat s tím, že si musí člověk speciálně připravit ta data. Jsou k tomu třeba k těm našim papírům, jsou k tomu ke stažení možné jako z webu ty speciální ICC profily a je potřeba i ta tiskárna, aby na to byla uspůsobená a zkušená, protože to pak je potřeba třeba jinak nastavit ten protitlak, nebo někde se třeba nenatíraný papír hlavně jakoby může víc sát, takže je potřeba někdy třeba přidat trochu víc barvy, jinak to bude vybledlé, nebo já se mluvím. Je to hodně o kontrastu. Ve chvíli o kontrastu a řekněme nějakým haptickém dojmu. Když budete potřebovat tisknout obecně fotografii, reprodukce, potřebujete vyšší kontrast, potřebujete spíš natíraný papír nebo hodně plněný, aby vám ten papír nesál. To se týká offsetu. Když tisknete textové části, nepotřebujete nutně natíraný papír a u vás ještě by měl být nějaký akcent na to, jak ten materiál pak působí v ruce. Protože jinak v podstatě si můžete všechno, nebo klient si to může stáhnout z internetu, ale když už děláte tiskovinu, tak se rozhodujete víceméně i právě na základě toho haptického dojmu. Takže
zase ta volba může být subjektivní, ale mělo by to být ovlivněné tím, čeho chcete dosáhnout. Jestli tam má být kontrast, anebo jestli je to spíš o tom mít ten přírodnější dojem. Já to je zjednoduším. Každý papír je určený pro úplně jiný typ tiskovin. Takže pokud budete chtít čtyřbarevnou zakázku, asi nebudete používat 70-gramový voluminézní papír. Že? Prostě každý papír je určený někam jinam. A kouzlo grafického designu spočívá v tom, že použijete papír, který byl určený na něco úplně jiného a použijete to na kouzelnou zakázku. Ale ještě, pane Dando, kdybyste si vzal na chluku mikrofon, vy nabízíte, nemýlím-li se... To pak ale vysvětlujte v tiskárně. To je pravda. Taky mi moc krát to hodí na hlavu. Vy nabízíte řadu syntetických materiálů, které vlastně nejsou papíry, ale dají se určitým způsobem potiskovat. Můžete trošku popsat to vaše portfolio v této oblasti a co vlastně nabízíte? Já přemýšlím, který syntetický materiál tam... My tam máme polypropylenový folie. Polypropylenový folie, přesně tak. Který se špatně bigujou, špatně řezají. Jdou dobře potiskovat cítotiskem, pokud tisknete na tu správnou stranu. Ale je to docela dobrý grafický materiál. Když si podíváte třeba na stránky Studio Činčera, dělá z toho nádherný obaly. Většinou se to používá, ale jako třeba desky na kroužkovou vazbu. Myslím si, že kdybych to odvez Kalešovi do tiskárny, tisíc archů, ať to potisknou offsetem, že to bude naposledy, co jsem tam mohl přijít. No. A vy nabízíte servis, konzultaci tiskárnám. Když si u vás objednám papír, můžu říct tiskaři, ať vám zavolá a domluví se, jak se to dá potisknout, vaše zkušenosti s tím, co nejde, co jde a podobně? Určitě. Co jsme za ty roky pochytili, tak předáme. No. Ale prosím, aby ten tiskař volal dřív, než se do toho pustí. Aleši, chceš tomu něco říct? Můžu jenom, my taky nabízíme syntetické materiály. A tady je to zase o tom, jaký náklad máte toho, co potřebujete potisknout. Protože buď to si musíte zvolit materiál, který jde do digitálu, anebo ten, co jde jenom do offsetu. Takže je tam větší škála těch materiálů a je to o tom vyvzorkovat to, zjistit, jakým rastrem to budete potiskovat, kde, na čem a tak dál. A v případě, že je problém, což se může stát, tak samozřejmě v našem případě to řeší přímo dodavatelé a technická podpora od nich. Jedno z témat, který si Zuzko napsala do toho seznamu, jsou obálky. Já sám se s tím velice často potýkám, že klient si přeje dodat i obálky k designu, jednak jsou příšerně drahé. Ve srovnání s tou obyčejnou obálkou, kterou koupím v papírnictví za korunu nebo u nějakého dodavatele kancelářských potřeb, 11 korun nebo něco takového je najednou obrovský nárůst a často ty obálky nejsou skladem, trvá dodací lhůty, jsou dlouhé a hlavně nejsou od všech těch papírů. Když se podíváte třeba na seznam barev, tak zjistíte, že ty obálky se dodávají jenom k těm bílým, krémovým, ale už nejsou pak třeba v červené nebo modré, což je to, co by si ten klient přál pro ty své novoročenky nebo párty, oznámení a podobně. Jak je to s nabídkou obálek? To je teďka hodně aktuální téma právě díky novoročenkám. My máme ve svém vzorníku nebo i v ceníku, který je ke stažení, vidět, ke kterým materiálům nebo ke kterým papírům jsou i obálky, jakého jsou formátu. A řekněme, přesně to odpovídá tomu, co říkala Adéla. My máme skladem ty obálky, které se nám nejvíc točí. Zbytek je ve Vídni. Je vždycky možnost vyrobit ty obálky na míru. To znamená, že vy si vyberete papír, který k sobě automaticky obálky nemá. Tak potom dejte vědět, necháme vám zpracovat kalkulaci pro ten daný formát a hlavně počet kusů. Tam opravdu ten počet kusů
dělá obrovské rozdíly v ceně za tu jednu obálku. A jak je na tom S-Paper s obálkami? My s obálkami nemáme problém. Obálky, v podstatě ten náš anglický dodavatel je schopen udělat ze všeho, v podstatě v jakýchkoliv rozměrech. Myslím si, že nejmenší je 4x4 a pak můžete jít do libovolně velké obálky. Je to samozřejmě otázka minimálního množství, který bude někde u individuální výroby 200 kusů. Otázka dodací lhůty, počkáte si na to týden 14 dnů a budete to muset zaplatit. Což možná, že bude ten největší problém. Protože u B4 obálky z 270 gramového probarveného materiálu s ražbou budete někde jen okolo 40 korun třeba. A Adel Munkeny mají obálky, nebo jak, jsou, jak je to? Mají obálky, ale vlastně v rámci toho Europapíru, že oni vyrábějí, mají to na webu, mám tady i vzorníček těch europapíráckých obálek, kde jsme to chtěli názorně ukazovat, ale já jsem jenom ještě teď byla myšlenkami zpátky k těm maketám, že jsem ještě chtěla zdůraznit důležitou věc, která se právě možná mnohým návštěvníkům bude hodit, že Arctic Paper má servis maket, že vlastně nemusíte tím zatěžovat třeba svou tiskárnu, když třeba řešíte nějaký koncept s klientem a nemůžete se rozhodnout mezi třeba gramáží, mezi třeba dvěmi, třemi gramážemi druhy papíru a formátem, tak můžete napsat mě a já vám nechám objednat maketu na míru až do formátu A3 a až do tří různých, jakoby různých kvalit papíru na vnitřek plus na obálku. Vazba bude buď nějaká klasická, jako máme vzorníky, prostě lepená V2 nebo kroužková, nebo vám to můžeme dodat bez vazby v případě, že byste měli nějakou speciální vazbu si vymysleli. A je to docela užitečná pomůcka, jak pro toho designéra, že to má v ruce a líp se mu pak představuje, co si s tím může dovolit, tak potom pro toho klienta, že jakoby si to líp umí představit, pokud třeba nemá moc fantazii. Bude to teda jenom materiálová maketa, kde si vlastně hlavně zjistíte, jak to funguje, jak se to ohýbá, ale v případě zájmu se dá jakoby dodat ještě i JPEG, že vám natisknou digitálně jenom třeba na obálku něco, abyste měli, aby klient měl lepší představu. Aleši, máte dotaz? Je to zdarma. To je zdarma a přijde vám to na vaši adresu asi do 4 dnů, podle toho, jak budou vytížení. Možná, že třeba v létě měli docela jako nával, že se tam střídali jenom dva lidi, takže tam to pak trvalo díl, ale jinak tak do 4 dnů by to mělo být. Ale když jsme u obálek, tak já mám často problém s potiskem obálek. Tradičně tiskárny netisknou ty klasické DL obálky s okýnkem do kraje a vůbec jsou tam řady limitů, všiml jsem si, že soutisk není vždycky perfektní. Jak je to s obálkou? Co dokážete potisknout a dokážete potisknout obálky digitálně? Nedokážem. My většinou řešíme, pokud se jedná o malé série, tak tiskneme na plocho a následně buď řežeme na plotru, který máme digitální k tomu, anebo sekáme a potom kompletujeme. Tam potom si myslím, že i v rámci toho poštovního u těch malých sérií, nebo třeba u těch grafických papírů, tak ta cena pak není za to vlastně vysekání a slepení zase tak závratná. Máme už nějaký vlastně formáty obálek, už hotový raznice, takže už neúčtujeme další výrobu raznice těm klientům, takže to se dá takhle třeba nahradit potom v těch barvách, které nejsou normálně dostání. Máte k dělení papíru, typu papíru dotaz, nebo přejdeme k pátému bodu? A pátý bod je takový obecný. To jsou takové obecné informace nebo takové věci, které mě napadly nebo Zuzku napadly během přípravy toho. Mě zajímá jedna věc, která souvisí s papírem, a to já už jsem tady možná zmínil. Stalo se mi právě, že papír přestal být vyráběn. Jak často vlastně ty vaše sortimenty podléhají změnám? Jak často se mi může stát, že napíšu do grafického manuálu tiskněte vizitky na tento nádherný papír, který je z jedné strany bílý, z druhé strany růžový, že pak najednou nebude za rok, za dva, za pět? Tak je to... Je to věcí hodně toho, jak se ten papír prodává. To je jakoby jeden důvod, proč se ten sortiment mění. Další důvod je nějaká strategie velkoobchodu, že třeba je pro nás nevýhodné už spolupracovat s nějakou papírnou nebo v rámci exkluzivit došlo k nějakému přerozdělení těch materiálů.
takže my vám pak nabízíme alternativy. Jak často se to stává, nedokážu ti říct, protože je to průběžná záležitost. Měníme dodavatele, snažíme se co nejméně, samozřejmě, protože zákazníci jsou zvyklí na ně, ale někdy nás k tomu kroku donutí to, že třeba dodavatel offsetu barveného ve hmotě, už ty papíry by byly tak drahé pro nás, že bychom nebyli konkurenceschopní, v tu chvíli přecházíme na jiného dodavatele. U některých barev to může být problém, takže pak vymýšlíme jakoby řešení víc šité na míru, když se ten zákazník trefí do toho, že chce materiál, který skončil, a jakoby ta jeho náhrada je náročná. Takže, ale to je typicky věc, kterou se zabývám já. Ale myslím, že jsme spolu řešili zelený pauzák. Tuhle. Myslela jsem teďka na něj, jak jsi o tom mluvil. A pane Dando, jak vy máte stálý sortiment, nebo jak to podléhá změnám? Obecně platí to, že spousta malých papíren se v posledních 3-5 letech zavřela. To znamená, výroba specialit se soustředila do 4-5 papíren, kde my zastupujeme jednu a ostatní velké obchody berou různé série od ostatních, respektive prostě nějakým způsobem se o ten trh dělíme. Já uvedu jenom příklad. Třeba v té naší nejširší řadě má 50 barev. Každý 4 roky se nějaký 3-4-5 barev vyhodí a nahradí se jinýma. Zůstávají klasicky tmavě modrá, tmavě červená, černá. Ty všechny samozřejmě zůstávají a mění se tmavě fialová na světle fialovou, světle růžová na víc růžovou. Prostě nějak zvolí se tam 5-6 nějakých módních barev. Když jsem se ptal, kdo to určuje, tak mi řekli, že módní návrháři. A co se týče manuálů, o kterých vy mluvíte, že před 3 roky někdo udělal manuál a po 3 letech zoufale schání ten konkrétní papír, tak je to daný i tím, že v mnoha případech ten papír ne, že se nevyrábí. On se vyrábí, ale ten distributor už ho prostě nemá ve své nabídce z mnoha důvodů. Protože když si vezmete, že jedna série, a jedno, jestli to je OSPA, Europapír, Antalis, kterou si oni museli vzít na sklad, tak kdyby od každé barvy, od každé gramáže si museli vzít jednu tunu, tak v 10 barvách, tak jsou na 20 tunách, a můžete se spolehnout, že odbyt, rozumnej prodej, rozumnou obrátku budou mít 3-4 barvy. Takže samozřejmě všichni se nějakým způsobem snaží ty peníze šetřit a snižovat si náklady. Takže to, že se vám stane, že papír, který máte v manuálu, bohužel se vám to bude stávat čím dál tím častěji. Když se podíváte na sortiment, který všichni z velkou obchodu ve specialitách udržujeme. A vy určitě budete vědět, jak je náročný pro tu papírnu vyrobit ten papír na objednávku. Co všechno se musí přenastavit? Teďka ponechme rozměr, ať se nemusí přenastavovat úplně všechny věci v tom stroji, ale vyrobit speciální barvu na míru, je to tak náročný, že to, nebo ta cena je tak vysoká, že to málo kdo si objedná, nebo v čem je problém? Tak otázka, když se bavíte o ceně, tak jestliže offset dneska se pohybuje někde 22, 20 korun za kilo křída, já nevím, 22, 25, to budete vědět spíš vy, tak vždycky ta speciální výroba toho papíru se bude pohybovat, budete někde na 50, 60 korunám a vejš. Vy v podstatě si můžete podle vzorníku Pantone určit, jakou barvu chcete. Můžete si určit, jakou hladkost ten papír bude mít. V podstatě všechny ty parametry, o kterých jsme se bavili, si můžete stanovit. Ale samozřejmě za to zaplatíte nějakou cenu. Třeba ta papírna anglická, kterou my zastupujeme, tak ta třeba vyrábí exkluzivně papíry pro některé módní značky s tím, že jim nechala na míru udělat i razící válce. Je to papír určený jenom pro toho konkrétního odběratele. Ale každý papír má samozřejmě svoji cenu. Nádherný papíry třeba dělá německá papírna Gmund.
ale ta cena je, nechci říct extrémně vysoká, je hodně vysoká, ale ty produkty se zase zasloužejí. To prostě nejsou masové produkty, těžko použijete papír z Mundul na pětisvazkovou knížku o, já nevím o čem, ale můžete to použít na obálku. Prostě každý papír má svoji cenu. Kdokoliv z vás bude chtít se nechat vyrobit nějakou extrémně svoji specialitu, tak není problém. Alež už se hlásí. Dvě tuny, no. Dvě tuny. Adélo, jak je to s Munkeny a jejich proměnou nebo proměnou nabídky v sortimentu? Já jakoby za výrobce těch papírů, tak já můžu říct, že tam to je vlastně tradiční, jako ten Munkedals, ta vesnička, tam už vyrábí jako od 19. století, takže tam by se nemělo stát, že by něco přestali vyrábět. Jediné, co se tam děje, že se snaží samozřejmě jít s dobou a snaží se být flexibilní, takže když cítí poptávku po něčem novém, tak spíš jakoby vynaleznou jakoby třeba něco zdokonalý nebo tak, ale ještě jsem neslyšela, že by se něco vysloveně zrušilo, spíš se to jakoby změnilo. Že třeba teď jakoby přibyla k těm Munkenům hladším, k těm designovým, tak přibyla asi před pár lety jakoby hrubší řada, že právě byla ta poptávka, jak je ten trend takový, že už prostě lesklý hladký katalog není symbol luxusu jako v 90. letech, naopak teď už je ta poptávka taková, aby ty věci působily prostě příjemně, přírodně, takže ten hrubší ekvivalent se teď vyrobil čerstvě, anebo nedávno jakoby improvovali, zdokonalili tu klasickou designovou Munkenovou řadu, ale to už se vlastně nikdy ani nemusí uvádět, protože to vlastně pak like ani nepozná. Tam už je jenom jakoby pak pro ty tiskárny jenom informace, že se jakoby zlepšila třeba průchodnost strojem, nebo že je to už certifikované na ty digitální technologie. Spíš takhle se to jakoby mění, ale ne, že by tam něco rušili, to ne. My jsme se tady předtím bavili ještě o natíraných papírech a v tuhle chvíli, když jsme se bavili o tom, o jaksi trendech, tak stejně tak jako třeba u těch natíraných papírů, křídel nebo křídových, jak se říká u nás, tak v podstatě my jsme se třeba konkrétně v té printu na jedné zakázce ověřili, že zakázka tištěná na křídu a zakázka tištěná na bezdry offset, který je vysoce kalandrovaný, tak ten efekt je výrazně někde jinde. Alež asi ví, o jaký zakázce mluvím. Ten katalog prostě má výrazně vyšší, aspoň pro mě, na nepocitovou hodnotu, než na té klasické kříně. Já ještě k tomu papíru na zakázku. Úplně obecně, když si chcete vyrobit papír v barvě nějaké pantonky, se pohybujeme od 2 do 5 tun. Takže pro českého zákazníka to není až takový problém ceny, ale první, co odradí, je objem. Druhá věc je, čím sytější je odstín, tím je dražší ten papír, protože tím více musí použít pigmentu. Takže úplně nejobecněji, nejtemnější černá vychází nejdráž. A můžete mi ještě prozradit 2 tuny, co to znamená v arších, abych měl představu, kolik B1ček, nějakých kartonů třeba na obálku potřebuju? Tak, Pravě nedáváte B1ky, já vím, ale těch vašich archů. V těch 2 tunách vám dodáme klidně B1čku. 2 tuny ve 120 gramech budete někde v okolo 30-35 tisíc archů. 240 na půlce. To se na vizitky nevyplatí. To je dost vizitek. Na druhé straně my jsme schopni vám třeba dodat probarvený materiál 2000, třeba 100 gramů, 2 mm. A těch zase budete mít jenom pár v těch 2 tunách. No. Čím silnější vizitky, tím je snaží, že budete dodáte papír. Tak, ano. Mám 2 poslední dotazy na vás. Jeden se týká ICC profilu. Řada grafických studií najela na podporu ICC profilu, to znamená, že poptávají po tiskárně nebo výrobcích papíru malý kousek softwaru, kterým tu barevnost fotografie přizpůsobí, aby vyšla co nejlépe na tom papíře. Zajímá mě jednak, jestli vy v tiskárně to podporujete a jestli vaše papíry mají ty ICC profily, jestli si je můžu stahnout, nebo jestli je dodáváte na objednávku, nebo na osobní dotaz, nebo jak to funguje. Já nevím, co to je, tak to předám.
Tak Arctic Paper to má jakoby ke každé kvalitě papíru, se tam dá dohledat ten ICC profil, který si můžete sami stáhnout, ale pokud on je ta webová stránka nová a hodně lidí má problém se v tom zorientovat, takže pokud, já jsem tady od toho, abyste nemuseli ztrácet čas s čímkoliv, takže kdybyste cokoliv potřebovali, tak mi zavolejte, já vám třeba pošlu na to ten link přímo do mailu, ať to nemusíte proklikávat všechno. Z mého pohledu tohleto nastavení je nejvíc požadované právě na Munkeny. Takže buď to vám to zprostředkuju já nebo Adéla. A jak se k tomu stavíte vy v tiskárně? Nějak. Ale tak my se snažíme jak vyhovit zákazníkovi, pokud si přejete mít nastavení, tak se snažíme to třeba i vyvzorkovat, aby věděl, jak to na ty dané papíry vychází. Ale v minulosti vlastně to bylo nastavené tak, že dost často ty lidi neumějí použít správně ten ICC profil a vlastně pak ta barevnost byla spíš zkreslená jiným směrem, než potřeboval. Takže my jsme se spíš snažili o to, aby ty ICC profily tam nastavení nebyly. Takže to je něco jako složitější proces a ne vždycky se pak povede, aby se tisklo i na ten papír, na který původně ty ICC profily byly připravený, a to pak může celou tu věc zhatit. No. Já teda musím říct s tím docela dobrou zkušenost, když to máme dobře nastavený, že ten rozdíl je vidět a že to opravdu funguje. A to se týká třeba novinového papíru, to je v podstatě nezbytný omezovat počet barev nebo tu procento soutisku. A poslední otázka, kterou mám na vás, pokud mě nic nenapadne, občas se mi stává, že mě nějaký kamarád nebo třeba student poprosí, analyzuj mi tento papír, řekni mi, co to je. Já nemám takový vycvičený oko, abych z kousku poznal, co to je za křídu nebo jak se ten papír jmenuje. Mohu nasměrovat, to se asi netýká tiskárny, ale mohu nasměrovat kamarády na vás přímo, aby prostě strčili vzoreček do obálky, a v případě, že to je prostě běžný offset, tak třeba na vás, nebo ten knižní papír, řekněme, na vás dvě, v případě, že to je něco speciálního na pana Dandu? Jo, hledání toho, co vlastně ten člověk má teďka v ruce a co chce koupit nebo nahradit, nebo nejblíž se tomu dostat, tak to je v podstatě můj denní chleba. Já to mám tak jako oblíbenou činnost. Někdo vám zadá název, který někde na internetu našel. Je to nějaký lokální název papíru, který se prodává v severním Švédsku, a přese ten konkrétní papír po vás chce. Že jo? Vzorek nemá, neví, jak vypadá, neví, jakou to má bylost, ale říkám, děláme to rádi. To mě ještě napadlo, že vlastně teď jste na to upozornil, že tu situaci komplikují ty brandnamy, že dost často ten výrobek jakoby od toho výrobce, než se pak dostane vlastně k tomu koncovému zákazníkovi, projde takovou cestou převtělování, že každý velkoobchod si ho třeba nazve trošku jinak, aby si vzájemně třeba nekonkurovali, nebo takže potom je občas i těžké se dopídit vlastně, co to je za papír. Ale já mám snažila jsem se hodně věcí už jako vysondovat, takže když tak můžu jakoby poradit, kdyby někdo se snažil se. My teda mimo to, jaksi zkušenosti naše mnoholetí, používáme vlastně ještě databáze, které mají k dispozici ty naše dodavatelé, takže spousta věcí jsme schopni identifikovat. Na druhé straně se přiznám, že některé věci jsme nikdy nepřišli. A než předám definitivně slovo divákům, budou-li nějaké otázky na vás, mohli byste představit, co tady teda najdou na těch stolech, co si můžou vzít, a v případě Adély, co si můžou prohlídnout? Takže já jsem tam přinesla ukázky potisků na metalickém papíře, jsou tam potisky speciální křídy, je tam potištěná syntetika, neroztržitelný materiál na mapy, je tam pohlednice zase z jiného neroztrhnutelného materiálu a je tam příručka právě o certifikátech, všechno, co se vztahuje k ekologii. Pane Dando, co jste přinesl vy, co jste rozdal divákům? To, co jsme vám tam dávali u chodu, to je v podstatě jeden z kolorplánů v 350 gramech, dá se dělat jako dvoubarevnej.
dá se dělat jako pětibarevný. Od 350 gramů vejš prostě si můžete zvolit libovolnou kombinaci, včetně povrchu. Příliš jsme to, nepodařilo se nám to dotáhnout úplně do konce. Zkuste si to pak vyloupat, složit a doma si s tím házet. Doporučuji opatrně, ta sponka tam je trošku nebezpečná, tak jestli můžu jenom pro ukázku, abyste věděli, co v tom sortimentu zhruba v grafických papírech, tím nemyslím v potahovkách, ale v grafických papírech je, tak jenom jako ukázku na... A Delo, ty si přinesla... Já ještě můžu poslední věc, pokud by někoho z vás ten papír jako takový zajímal, mimo vlastní grafické použití, tak pan docent Kocman kdysi vydal výbornou knížku, která se jmenuje Medium papír. Pokud o tom budete chtít vědět, a je to stručně psaný, není to žádný velký dlouhý povídání, pokud stručně budete chtít vědět něco o papíru, tak opravdu doporučuji. Jste měl říct dřív a nemuseli jsme tady pořádat tohle setkání. Já tady mám ještě teda další pomůcku, kterou taky vřele doporučuji. Tady to je vlastně příručka, kterou letos Arctic Paper vydal. Je to příručka pro tisk na nenatíraný papír a tam se vlastně dozvíte všechna možná doporučení ohledně profilů a dozvíte se tam i ze zákulisí té papírny, jak se ten papír skladuje. Jsou tam fotky třeba těch pracovníků, je tam opravdu hodně jako, je to taková zase s příběhem prostě. Zároveň to funguje jako vzorník té designové řady Munkenů, takže to vlastně dáreček jakoby nejenom od Arctic Paper, ale zároveň i od Europapíru, jakoby od nás obou, protože Europapír má na tady tu designovou řadu v České republice exkluzivitu, takže to jinde než u nich neseženete. A tady ta knížka je vlastně taková přehlídka Munken ambasadorů, vlastně tvůrců z celé Evropy, kteří používají Munkeny, tak měli za úkol vyfotit místo své inspirace, zadat k tomu GPS souřadnice, aby se tam kdokoliv mohl jít inspirovat na to jejich místo. Zase je to ten vzorníček a zase je to hezky vidět, jakoby potisklový materiálová reference, jak na tom vychází přesně třeba ty fotky skleniček nebo moře, jak to vyjde pěkně i na tom nenatíraném papíru. A potom tady to je teda, co si můžete vzít. Kdyby náhodou chybělo, tak ještě můžu skočit do auta, mám to kufru ještě spoustu. A tady na tom stole jsem přinesla nějaké referenční ukázky knih, které byly vytištěné na těch našich papírech, kdybyste si chtěli prohlídnout, možná některé znáte, některé pro vás třeba budou zajímavostí. Tady je když ta kompletní vzorníček, potom taky k nahlédnutí. Některé z těch knih jsou i oceněné z nejkrásnější knihy roku. Tady mám když tak taháček, kdyby vás zajímalo, kolik, co všechno bylo na papíře Arctic Paper, je to asi skoro polovina těch letošních, tak to je tak na prozkoumání. A print je záruka kvality, no. Máte někdo nějaký dotaz ke všem tématům? Teď už jsme v poslední sekci nečíslované otázek a odpovědí, takže jestli se chcete na něco zeptat, tak máte šanci. Samozřejmě naši hosté tady ještě chvíli po skončení akce budou, takže máte šanci se zeptat jich přímo osobně na otázku, kterou třeba nechcete položit před publikem. Má někdo ještě nějaký dotaz na naše hosty? Dobrý večer, já bych se chtěl zeptat na voděodolnost. Já mám klienta, který požaduje vlastně meníčko a nechce si to tisknout každý měsíc, tak jestli existují nějaký materiály, které lépe vzdorují vodě. Děkuji. Tak já předám. Jinak voděodolnost, žádný papír v podstatě není voděodolný. Jestli se jedná o desky, jedná se o vnitřky na meníčko nebo na desky? Desky. V podstatě žádný papír tomu požadavku vašemu vlastně nevyhoví. Jediná varianta, jak je, to dělat jako potahovanou kartonáž a použít materiály, které mají, to znamená potahovku, která je třeba na papírovém podkladě a má buď PVC povrch nebo akrylátový nátěr. Prostě něčím ten povrch je uzavřený tak, aby ta vlhkost ho nezničila. A nebo pak tady jsou určitý syntetický materiály, které by na to šly použít.
Jednoznačně si myslím, že v tomhle případě bychom se měli bavit o syntetice, takže já vám pak můžu ukázat nějaké vzorky, z čeho by se dalo vycházet. Mě ještě napadlo, že sice to nebude úplně nesmrtelné, ale přeci jenom než tu syntetiku, tak taky ten papír někdy na ty meníčka je příjemnější. Ono se to dá vyřešit třeba tady vám k tomu, k té knížce Art Workshop, tak tomu je taková obálka, která působí docela příjemně, je to vlastně lamino. Jakože je to zalaminovaný, ale pořád to působí jakoby papírovitějc. A nebo prostě pokud je hodně natíraný, my máme třeba ten G-print, ten papír. Ten není teda hodně natíraný, ale je takový jako speciální technikou, oboustranně natíraný a ten se vlastně používá, teď to nebudu jmenovat asi, ať nedělám tady reklamu, nakladatelství, které tiskne mapy, tak ho třeba používá už asi 9 let na ty mapy, že vydrží hodně ohybů, ale zároveň i tu vlhkost, že se doporučují na takové ty dětské knížky, které musí vydržet hodně žužlání a tak, takže. Ale na ten, na to meničko vám to nepomůže. Máte někdo další dotaz ohledně papíru? Ohledně potisku, máme tady i zástupce tiskárny, ohledně dodávatelských vztahů nebo odběratelsko-dodavatelské vztahy se tomu kdysi říkalo. Tak v tom případě můžete se podívat na ukázku knih, které přinesla Adéla, můžete si rozebrat vzorníky, které přinesli naši další hosté a samozřejmě můžete se zeptat osobně na cokoliv budete chtít. Díky a téma dalšího semináře zveřejníme včas na našem facebookovém profilu Unie grafického designu nebo na našem webu Unie grafického designu. Díky, že jste přišli.